tu topnou sezónu. Děkuji. Pane Nachere, tak jste slyšel, že vláda jedná o detailech úsporného tarifu. Zkrotí to nějak ceny energie? Nevím, já jsem z toho zklamán, protože vláda o tom bude zítra jednat, nicméně ty ceny se pohybují skokově víceméně od prosince, to znamená i před tou válkou na Ukrajině, a za nás my jsme ty recepty, a teď se bavím o následcích, a pak vrátím k těm příčinám. My jsme ty recepty říkali a říkáme je furt stejně od ledna. I já jsem tady ve vašem pořadu to tady xkrát opakoval, možná jsem tady dokonce byl i s kolegou, nebo s jeho kolegou ze stejného klubu, je to stále dokola. Odpuštění POZE, vláda se k tomu odhodlala až po 10 měsících. Je to debata o možném zastropování, to už konec konců přiznávají někteří bývalí politici nebo ekonomové. Já toho nejsem příznivcem, ale jako říkám, to jsou možné recepty. Je to o snížení DPH, což řeší celá řada okolních zemí. No a výsledkem toho je, že vláda teprve zítra, když tady to jakoby ten nárůst nebere konce, bude projednávat vlastně něco konkrétního, o čem pan ministr Sikela mluví v poslanecké sněmovně minimálně od dubna. On od dubna při různých tématech a při různých bodech neustále opakuje, že to teda předloží, vždycky řekne nějaký termín a nakonec jsme se vlastně dobrali tomu, že to je až na konci srpna. A já tvrdím, že tady je důležitý ten čas. To, co platilo, nebo by stačilo v únoru, v březnu, v dubnu, už teďka stačit nemusí. Děkuji a žádám si rovnou reakci pana Monzera. Vy mluvíte o čase, mě by zajímalo názor pana Monzera, zda není pozdě. Děkuji. My jsme od začátku říkali, že to je pomoc v této sezóně. To znamená v době, kdy přichází zimní měsíce, kdy se spotřebovává více plynu, více elektřiny a logicky při těch rostoucích cenách, při vyšší spotřebě, ty náklady pro domácnosti jsou vyšší. Celou dobu to bylo směřováno od toho prvního října. Dělali se postupné kroky. Nejdřív se musel, protože to nová věc, nejdřív se musel poslanecké sněmovně schválit pro to zákonný rámec, což se stalo na začátku léta. Přitom se říkalo, že do konce srpna, do konce prázdnin bude už schválený přímo to nařízení vlády, včetně všech detailů. Zastavím vás. Když tady vidíte ten vývoj, nezbyde, než opravdu regulovat ceny nebo zastropovat ceny, což tady ostatně zmínil i Patrik Nacher. To zastropování cen, já to musím vysvětlit. Ono to není tak jednoduché, že by vláda řekla, teď se bude elektřina podávat za tolik a nic dále. Ono to je velmi složité, obzvláště v energetice, protože de facto v energetice většina dodavatelů energie si nakupuje, respektive nasmlouvává budoucí výroby. To znamená, když se spolu dnes bavíme a nyní se něco vyrábí v našich elektrárnách, tak už to bylo prodáno minulý rok a předminulý rok. Pane Monzere, rozumím, ale budu se ptát jako diváci. Proč to nejde, jako to šlo v Maďarsku, jako to šlo na Slovensku a v jiných zemích? Já to musím dopovědět, protože ono to takhle nekončí. Jsou nasmlouvané ty ceny a kdyby vláda rozhodla o tom, nebo my jako stát jsme se rozhodli o tom, že zastropujeme ceny energií, tak samozřejmě ten rozdíl zase jako stát musíme doplatit. Všichni vidíme, v jakém jsme ekonomické situaci, v jaké máme situaci veřejné finance, máme velmi deficitní rozpočty a obávám se, že tohle to by byl náklad, který by byl velmi... Děkuji. Dám slovo panu Nacherovi, protože tohle je zajímavý prvek. Můžu na to nezlobte se, budu reagovat na postřeh pana Munzera. Zajímá mě váš názor na to, zda... Jak se díváte na to doplacení rozdílu, které zmiňuje pan Munzer, a jak se díváte na to, že bychom museli žádat o jakousi propustku Evropské komise a vlastně čelili možným sankcím? Tak to jsou neustálé výmluvy, že musíme něco žádat v Evropské unii. Ty státy to řeší, jak vidíte, tak 23 států z 27 řeší nějakým způsobem vlastně plošné opatření, které se týká energetiky. Někde je to zastropování, někde je to dotace, někde je to nějaký jiný transfer. Teď jde o to hledat tu cestu, jak to udělat, anebo hledat výmluvy, proč to nejde. I u toho rámce, že my jsme schválili ve sněmovně ten rámec, tak tam já si dovedu představit, že vláda, která se na začátku klibula, že bude transparentní a že bude dobře komunikovat s veřejností a s opozicí, tak v rámci toho rámce, co jsme schvalovali, tohle z toho tarifu, že řekne aspoň, jak to bude přibližně vypadat. A ona to vůbec neřekla. Vlastně se to řeší tou vládní vyhláškou. Dokonce i když se podíváte do vnitřnosti toho materiálu, tak samotné ministerstvo financí kritizovalo tenhle ten návrh zákona s tím, že to je nekonkrétní, že neví, kolik to bude stát státní rozpočet, jak to bude efektivní. Tím jsem chtěl říct, že
že za nás je tohle to, co se teďka děje, nedostatečné a hlavně, co já tam nevidím vůbec, je řešení příčin. A ty příčiny, protože my řešíme ty vysoké ceny. To znamená, my teďka doháníme ty vysoké ceny, ale my neřešíme ty příčiny. A tam já navážu a tam jsem, doufám, že jsme ve shodě. Ty příčiny jsou, že nemáme jako Česká republika a firmy u nás, není žádná státní firma, dlouhodobý kontrakt, na rozdíl od Polska, Německa, Maďarska a podobně. Je to o tom trhu emisních povolenek, které to zdražují. Druhá věc, je to otevřít debatu o tom opustit lipskou burzu. My jsme největší, já jsem tady říkal už ve vašem pořadu, tak to budu muset opakovat. My jsme na hlavu největší vývozci elektřiny, ale zároveň jsme těmi, kteří ve vztahu ke kupní síle k našim platům ji kupujeme nejdráž, což je úplně absurdní, že máme nějakou komoditu, kterou vyvážíme, ale my to kupujeme vlastně za cenu té burzy, nikoliv... Na chvíli děkuji, naváži tady, půjčím si vaše slova. Vy jste to slyšel, můžeme odejít z burzy, Miroslav Kalousek říká, u elektřiny jsem nenašel jediný důvod, proč tu cenu neregulovat, tak zvažujete tyhle kroky, proč vláda váha? Tak já musím říct, že my zvažujeme všechny možné varianty, které se dějí i v okolních státech a zvažujeme právě plusy a minusy. Já jsem tady u toho zastropování cen elektřiny říkal ty minusy. U nás skutečně je to tak, že většina lidí má zafixované ceny a může mít zafixované ceny proto, že se skutečně nasmlouvávají ty výroby dopředu. To znamená, skutečně není možný udělat jednorázový krok zastropovat ceny a samozřejmě, že by to znamenalo dvě věci. Za prvé pro ty, co mají nasmlouvané dlouhodobé kontrakty s těmi dodavatele energií, respektive dodavatele energií s těmi výrobci, tak tam ten rozdíl mi potom musel doplatit stát. Je to možný? Ty slevy jsou snad čím dál větší? No a co? Třeba tahle samochodná sekačka. Záběr přes půl metru a brilantní sběr trávy. Nábytek stýku, tahokovu, hliníku i eukalyptu. Nebo myčka? Pecka. Výprodej úplně na všechno. To dáš? Musíš. Tak tomu říkám trefa do černýho. Do zlatýho. Jo, pivo a šipky patří do hospody. Tak vem partu kámošů a přihlas je ve svý hospodě na největší amatérský šipkový turnaj. S Gambrinusem. Na tom Porsche přeplácíte 34 tisíc. To platí Filip. Taky na to máte Filipa? Tak si nechte jednoduše srovnat povinná ručení na klik.cz. Stačí zadat SPZ a hned vidíte, kolik ušetříte. Agent s povolením srovnávat. Nakupujte chytře v Kauflandu a přidejte si do košíku náš tip pro tento týden. Ve spolupráci s Lineární Vnice jsme připravili Hello ovocnou přesní dávku 100 gramů různé druhy za 7,90. Kaufland, moje první volba. Velká zasedačka, malá zasedačka, kávovar. René, jemu nedokázali pomoct s hypotékou ani na Fingo.cz. Fingo.cz dokáže pomoct k lepší hypotéce opravdu každému, kdo má všech pět pohromadě. Fingo.cz. Hypotéky od všech bank na jednom webu. Porovnejte, zařídíme. Od čtvrtka v Lidlu najdete vepřovou krkovici bez kosti XXL v ceně 109 korun za 1 kg. Bílé hrozny stolní bez semene 500 gramů za 24,90. A vepřové párečky za 59,90. Nejlepší kvalita za Lidl ceny. Malých půjček je plný svět, kterou si vybrat, na to znám odpověď. Nejlevnější na trhu je Kamaly, je rychlejší, než byste čekali. Kamaly! Sjednejte si krátkodobou půjčku s garancí nejnižší ceny na trhu na kamaly.cz. Je svítící baťoch. A hrníček. Tak pojďte, vy moji kouzelníci. Sbírejte nálepky za nákupy a vyměňte je za produkty s motivy Harryho Pottera. Byla. Ahoj, já jsem Rixo. Na Rixo.cz si rychle srovnáte nabídky cestovního pojištění tak, aby vám vykrylo vše, co potřebujete. Nejvýhodnější cestovní pojištění? Tak to si pliš. Rixo.cz. Nejrychlejší cesta k nejvýhodnějšímu cestovnímu pojištění. Když vyjedete na cestu s novým vozem, je to zážitek. Přitom nemusí být vyloženě nový.
Vozy jako nové najdete na webu škodaplus.cz. Škoda Plus. Mění mínusy ojetých vozů na plusy. Tohle léto si užiju naplno. S mBank v cizině ušetřím, takže si ještě víc vychutnám plážovou pohodu bez toho, abych počítal každé euro. Ušetřete na dovolené s mKartou Svět. Plaťte v cizině mobilem a my vám vrátíme až 10% zpět. mBank. Život na prvním místě. Každý den můžeme žít v souladu s přírodou. Myčka nádobí Electrolux Quick Select nastaví spotřebu vody a energie dle množství nádobí. A to jediným dotykem. Pro perfektně čisté nádobí každý den. Electrolux. For better living. Designed in Sweden. Šetřete na ceně? Ne na kvalitě. Nyní v Bile mucha sekt více druhů za 84,90. A Ariel prášek na praní jen za 299. Bila. Objevte svět plný sportovního vzrušení s Betano Bet Builderem. Kombinujte různé sázky ze stejného zápasu na jednom tiketu. Betano. Hra právě začíná. Kdy už to bude? No, kdy už bude co? Ta nová koupelna, co jsem si vybrala před půl rokem. Není třeba křičet. Vše vyřešíme hned. Spokojená? Sanitino. Online koupelny pro každého. Startujeme po sezónní výprodej zahradní a dílenské techniky. Slevy opět až 70% na všech prodejnách. Hecht, specialista na zahradu. Užijte si parádní filmový i herní zážitek s chytrou nanosel televizí LG. Za super cenu nyní navíc s extra slevou 500 korun. Planeo Elektro pro každého. Udělám ti smoothie. Nemáš mixér. V pohodě. Já se přepnu. Pořiďte si od nás internet na doma i do mobilu a buďte online, ať se děje, co se děje. Vodafone. Nové číslo časopisu Speny u stolu je právě v prodeji. A navíc v akci pivo Radegast rázná desítka, půl litru, jen za 10,90. Speny, nakupujte hezky česky. Představte si svět, kde jedinou emisí z auta je voda. A kde se vyhneme všem nehodám. Svět plný energie a nekonečných možností. Svět zítřka. A nebo, co kdybyste přestali snít a zastavili se v našem showroomu? Toyota. Světová jednička v inovacích. Možná se ale, pojďme zastavit u toho odchodu z burzy, pánové. A druhá věc, já se k tomu dostanu, ale ještě potřebuji říct druhou věc. Menší část energie se obchodu s energiemi se odehrává na takzvaných spotových trzích a tam samozřejmě ty, kteří mají smlouvu takto postavenou, což rozhodně není správně, tam ty ceny jsou nejvyšší, tak to by znamenalo, že by nemuseli ty dodavatele vůbec potom nakupovat tu energii a nemuseli by to těm lidem dodávat. Takže to jsou dvě velké rizika, která hrozí za zastropováním ceny. A co se týká burzy, ona ta burza jenom ukazuje ty příčiny. Ta burza jako samotná není tou příčinou. Burza to je pouze, kde se potkává poptávka s nabídkou. Ale ty příčiny neleží v té burze jako takové, ale řeší v těch věcech, u některých se shodneme, třeba u emisních povolenek, kde cena výrazně roste. Určitě se shodneme na tom, že součástí ekologické politiky Evropské unie, takzvaný Green Deal. Tam leží také velká část nárůstu energie a to jsou ty příčiny, ale to není ta příčina, není ta burza. Ta burza jenom, já vás tady poprosím o reakci v té burzovní části, prosím. Ano, já jenom si i kolegovi Vojtěchovi chodí maily jako mě, tak si stěžují lidé, kteří měli fixaci, ten je podobně jako u hypoték, a přesto jim přišly vyšší zálohy. A měli zafixováno. A oni se obrací na energetický regulační úřad a tak dále. To znamená, že ono to začíná mít tento problém. A teďka vy to musíte řešit s těmi občany, s těmi spotřebiteli, kteří nejsou v takové hloubce, jako jsme třeba my dva. Ono to opravdu není tak snadné. Jiná věc. Já se dovolím upozornit, že energetický úřad řešil tuto problematiku. Možná nám pan Munzer řekne víc. A sice kontrola faktur, která byla avizovaná premiérem minulý týden, dopadla s jakými výsledky, pane Munzere? Tak pokud
diváci sledovali tiskovou konferenci předsedy energetického regulačního úřadu a ministerstva průmyslu a obchodu, tak tam z toho vyplynulo, že v těch zálohách zase až takový problém není. Problém je zejména v tom, že někdo měl smlouvu zafixovanou a najednou na základě třeba staré plné moci mu ten dodavatel své volně tu smlouvu změnil na spotový trh. To se ukazovalo v těch kontrolách. Samozřejmě od toho máme energetický regulační úřad, který může tyto situace řešit. Ten výsledek je, že někteří obchodníci zneužívají tu situaci v nekalých obchodních praktikách a svévolně takto smlouvy mění a od toho je energetický regulační úřad. Stát nemůže nahradit odpovědnost jednotlivce, to znamená, nemůže zkontrolovat všechny smlouvy každého člověka, který je v České republice, ale pokud má někdo takový problém, ať se na ERÚ obrátí, aby to ERÚ začalo řešit. Pane Nachere, vaše reakce, může nebo nemůže stát kontrolovat tuhle situaci? Ne, tak od toho je energetický regulační úřad, tam jsme ve shodě. Já jenom, protože se tohle s tou problematikou ochrany spotřebitele zabývám, tam já narážím na ten problém, že právě ERÚ a ČTÚ zase kolem operátorů jsou nyní pod obrovským tlakem. To ERÚ, tam se to bude ještě zvyšovat, tak jak právě se budou měnit ty smlouvy, budou lidé přecházet a tak dále. A to ERÚ bude pod obrovským tlakem. My tady oba dva s kolegou vyzýváme, ať se lidé podívají doma do těch záloh a případně se obrátí na ERÚ. Problém je, že oni kapacitně to nebudou prostě stíhat. A já jsem navrhoval třeba jako pozměňovací návrh ve státním rozpočtu na tento rok, aby ERÚ mělo aspoň tolik peněz, to znamená energetický regulační úřad, kolik mělo loni. Jenže tam došlo k obrovskému poklesu, tak já jenom, aby my se shodneme v tom, aby se lidé obraceli na ten úřad, ale zároveň ta vláda se k těm úřadům, jako je energetický regulační úřad, finanční arbitr, ČTÚ chová trochu macešsky, že jim škrtá peníze. A pak se není možné divit, že ti lidé na tom úřadu to nebudou stíhat. Jo? Takže ona jedna věc je, aby se lidé obraceli, ale pak, aby to někdo vypořádal. Pánové, děkuji. Pardon. Tento téma to za detailní tlačí nás čas. Pojďme s dovolením na další téma. A sice další cenové regulace. Poradce premiéra Štěpán Křeček říká, že by v některých případech byl pro. Pojďme se podívat. Minimálně se třeba u pumpařů, kdy velké sítě čerpacích stanic nejsou v českých rukou, začíná hovořit o regulaci marží. Já nejsem příznivcem toho, abychom regulovali jakoukoliv cenu, ale ve chvíli, kdy to bude do očí bijící, že se tady zneužívá situace a ten trh si dlouhodobě neporadí sám, tak na omezenou dobu je určitě na místě, aby došlo k zásahu a napravila se ta situace. Tak pane Munzare, co tahle regulace, přistoupíte k ní? Tak je to možnost, že k tomu vláda přistoupí. Já souhlasím s panem kolegou Křečkem v tom, že to je až poslední možná varianta. Nicméně, když se podíváme, jaké marže třeba měly ty pumpy za červenec, což zjistilo ministerstvo financí, tam je skutečně vysoký nárůst. A já to zatím beru tak, že tu možnost vláda má. A pokud by byla neutěšená situace v těch maržích, tak tomu vláda může přistoupit. Na druhou stranu věřím, že sami pumpaři naznají, že ty marže jsou přemrštěné a budou se chovat nějakým způsobem. Kde to vyhodnotíte pro zajímavost? Já si myslím, že probíhá neustále kontrola, takže uvidíme výsledky třeba za srpen a pak se o tom budeme třeba dále bavit. Pane Nachere, hnutí ANO často mluví o cenových regulacích, byť vy jste zmiňoval, že nejste takovým příznivcem. Přesto v jakých oblastech se podle vás tahle kontrola, tahle regulace nabízí? Tak já obecně nejsem a nebudu tady jako říkat nějaké populisticky chytlavé jako věty. Nejsem toho zastánce, takže zůstanu konzistentní. Já jsem spíš zastáncem toho. Mě obecně vadí ten princip, že jakoby stát i přes daně vybere spoustu peněz a pak je zase pošle zpátky na podporu některých lidí. Mně by spíš jako přišlo efektivní, že by vybral méně, což je třeba ten neustálý spor, kde já tady od začátku konzistentně říkám, že bych třeba na čas snížil DPH třeba právě u těch pohonných hmot, protože neustále dokolečka i zároveň zdůrazňuju a kolega to určitě ví, že tím snížením té sazby DPH nevyberete o tolik méně, o kolik procentních bodů to snížíte, že zároveň zase tím snížením ceny nalákáte některé třeba kamiony, které Českou republikou pouze projíždějí a ten benzín nabírají na Slovensku, v Polsku a v Maďarsku a my jsme jenom taková transitní země, takže tady vlastně oni za ten benzín neutratí ani korunu. Jinými slovy, neutratí, nedají ani do toho státního rozpočtu, jenom
námi projedou a neděje se nic. To znamená, že tam já jsem spíše příznivcem tohoto. Pokud by se tohleto vyčerpalo a ukázalo se, že to snížení DPH by sloužilo zejména ke zvýšení marže, tak pak se pojďme bavit o nějakých dalších opatření. Ale tady já vidím, že ta vláda úplně na tyhle ty věci rezignovala a jede jakoby mantru, že s daněma v této věci hýbat nebude. Já nevím proč, bude všechny okolní země nějakým způsobem, některé dokonce třeba u potravin snížili DPH na nulu. Prostě jsme v mimořádné situaci, na tom se shodneme. Je tady za humny válka, ale my tu mimořádnou situaci vždycky zdůrazňujeme jenom tam, kde se to hodí té vládě. A tam, kde se to nehodí, tak jede jakoby v klasických standardní době. Děkuji, takže já tady dám prostor. Jako poslední, pane Munzere, ptám se a poučím se opět slova pana Nachera. Snižování daně z přidané hodnoty, je to varianta? Já si myslím, že v situaci, kdybychom teď snižovali DPH, nejsme. A to s ohledem na řeknu sílu veřejných rozpočtů. My musíme si stát říkat, na co máme a na co nemáme. Mně by se také líbilo, já jsem byl vždycky zastáncem nízkých daní a mně by se třeba líbilo, kdyby DPH bylo dlouhodobě i v naší zemi nižší nebo byly nižší jiné daně. Nicméně musíme se podívat realisticky na to, jak vypadá státní rozpočet. A vlastně na spoustu věcí, dneska i na spoustu běžných výdajů si stát půjčuje. To znamená, my bereme příjmy daňových poplatníků z naší budoucnosti a používáme je teď. A z těch dluhů budeme platit úroky. To znamená, všechno, co tady říká pan kolega Nacher, tak musíme si uvědomit, že všechny tyhle ty kroky povedou ke zvýšení dluhu. A ty dluhy budeme jednou muset zaplatit my všichni a naše děti. To znamená, vláda se podle mě snaží velmi dobře balancovat zájem státního rozpočtu, naši budoucnost a zároveň se snaží pomoci lidem ve dvou rovinách. Jedna věc je ta přímá cílená pomoc, co se týká příspěvku na bydlení. To je pomoc těm nejohrozenějším skupinám. A druhá věc, snaží se aspoň trochu umenšit tlak na domácnosti plošným opatřením typu úsporný tarif nebo odpuštění poplatků za alternativní zdroje energie. Tak pane Nachere, když pan Munzer vyjmenoval tuhletu podporu, to, co stát momentálně dělá, připustíte tezi, že tady bývalá vláda zanechala rozpočet ve stavu, v jakém ho zanechala a že tohle jsou zkrátka ty dostupné prostředky, které teď má vzhledem ke stavu státního rozpočtu? Rád bych připustil, nepřipustím. Já to zkusím z jiného úhlu pohledu, třeba budu mít větší úspěch. Já tvrdím, že když se teďka pomůže těm lidem, tak to i pro ten stát nakonec důsledku bude levnější, než když se to nechá běžet tak, jak to nechává tato vláda. Ti lidé nebudou mít na ty základní mandatorní povinné výdaje v těch rodinných rozpočtech, začnou se i na tyhle ty výdaje půjčovat, začnou zpátky padat do exekucí. My třeba díky tomu, že jsme kultivovali to prostředí exekucí, tak se snížil rekordně počet exekucí v České republice. On se zase může zvyšovat a potom, když se na to podíváte, tak ten stát to může stát v důsledku více, protože ten člověk v té exekuci se často dostává úplně mimo systém, neplatí sociální daně. Často oba jsme rodiče, nemáte pocit, že ta momentální pomoc tohle situaci pak přivede do větších potíží ty další generace? Ne, určitě ne. To je mantra této vlády a vystupuje, jako by jsme my byli nejzadluženější země v Evropě. My jsme šestá nejméně zadlužená země a když se podíváte na tabulku, kdo jak pomáhá v této krizi, tak my jsme na tom druzí nejhorší, za náma jenom Dánsko. A před náma jsou vesměs všechny země, které jsou více zadlužené i násobně než my. To znamená, já rozumím tomu a také vidíte, že já třeba jsem proti těm různým stropům a těmhle svým opatřením. Ale zase dělat z toho tak, že my nemůžeme nic a chovat se tady, jako by jsme byli my nejpředluženější země široko daleko, si myslím, že není férové popisování té situace. A pokud jde o ta opatření, tato vláda prostě dělá ty kočkopsy. Proto ti lidé na ulici, já nevím, jestli kolega Munzar chodí mezi lidi. Já teďka ano, oni těm opatřením nerozumí, protože pane Nachere, máte buď tady plošná, vám s dovolením zastavím a zbytek si pánové musíte povědět zákulisí. Patrik Nacher byl mým dnešním hostem. Děkuji. Děkuji, já mu to kolegovi. Také Vojtěch Munzar, děkuji i vám. Také děkuji. Naschledanou. Tak my jsme poděkovali pánům poslancům, ale vy ještě vydržte, protože za chvíli nás čeká naše pravidelná rubrika Poražený dne. Jsme zpět a zbývá otázka, kdo je poražený dne. No a tím je pro dnešek euro. Společná evropská měna je totiž levnější než dolar. Co to znamená? Že euro dostanete za 99 centů. Dobrá zpráva? Ne úplně. V dolarech se totiž nakupuje například ropa a to znamená, že evropské státy, které ji nakupují, si momentálně trošku připlatí.
Znamená to také další zdražování benzínu? I na to se budeme ptát v dalších dílech pořadu, co na to vaše peněženka. Vysíláme ho od pondělí do čtvrtka vždy v 18 hodin. Tak se těšte zítra s kolegou Petrem Musilem.